Viděli jste tu krásnou planinu? Přijde vám na něco zvláštního? Nepřijde? Ne? No dobře, tak já tam něco přidám. A teď? Přijde vám na tyhletí krajině taky něco zvláštního? Teda samozřejmě krom toho, že bych teda jako přidal shadery. Stále ne? Stále vám to přijde jako totální úplně normální Minecraftový svět? Fajn, tak já ještě něco přidám. No a co teď lidi? Čuš na to? Máme celý svět jenom z Lega. Vítejte lidi u nového videjka z Minecraftu a dneska lidi, jak si můžete všimnout, máme tady úplně kompletně předělaný Minecraft do LEGO verze. Je to vlastně dělaný tím, že vlastně mám úplně totálně luxusní resource pack na to, že všechny bloky v Minecraftu, teda no, většina bloků v Minecraftu, byla předělaná právě do tohohle LEGO stylu a vlastně můžeme si užívat Minecraft tak, jak ho ještě prostě neznáte. Ne, že by mi to připomínalo nějakou větu, kterou mám na banneru. Dneska lidi si společně zahrajeme Minecraft, který bude kompletně udělaný jenom z Lega. A já jsem osobně tohle hrozně zvědavý, jak to vlastně bude všechno vypadat, protože co si bude mušem to, jak tady vidíte, že tady máte prostě vlastně udělaný vlastně Minecraftový kostičky, který mají prostě na sobě ještě takovouhle vrstvu té trávy a mají takhle tady udělaný prostě ty cvakátka, jako prostě, kdyby to bylo Lego, tak je to prostě úplně totálně luxusní. Všude ty kitky, kámo, to je prostě Lego kitka a ona tady prostě je udělaná, a když si ji vezmu, tak to je prostě klasická kitka, má to fakt tady vždycky nacvakneš. To prostě vypadá to úplně kompletně luxusně. Jako ten týpek, co na tom dělá, tak sice ještě teda neudělal kompletně všechno. Není tady třeba jako například jako ještě mobové, nebo třeba náhodou nějaký jako věci, které vám můžete jako kopat, tak ještě nejsou předělaný kompletně, protože si můžete všimnout, že mám ještě prostě klasický Minecraftový krumpáč, ale co jsem tak viděl, tak v plánu to je na předělání. A zároveň i mobové by měly být právě předělaný do Minecraftové formy. A zároveň i mobové by měly být předělaný do Lego formy, protože už jsem viděl právě taky nějaký jako fotky z toho a vypadá to prostě úplně luxusně. Problém je, že teda opravdu asi hodně dost času to zabere, takže prostě nemůžete udělat úplně totálně všechno najednou. Ale to vůbec nevadí, nám z toho lidi nevadí. Já bych to dneska chtěl dneska celý projít a prostě třeba si zahrát kompletně nějak tady ten svět a vůbec celkově prošacovat všechny možné věci, co tady v tomto Minecraftu dneska bychom v tom světě mohli najít. Samozřejmě, pokud se vám bude velký klip, hoďte samozřejmě like, jako vždycky, jak to znáte. Je to zdarma, tak tam prostě ten like hoď, prostě jako nikomu to neuškodí. A samozřejmě lidi můžete hodit ještě odběr, pokud ještě samozřejmě ten odběr tam nemáte, abyste třeba nepřišli o nějaký další update ohledně tohohle modpacku nebo tohle resource packu, spíš to je to lepší slovo. Samozřejmě lidi přemýšlím, kde my teda nějak jakože začnem. Tady můžeme teda si všimnout, že krásná teda jako vádle planina, jako nic normálního prostě, nic nenormálního prostě, jako chápem se, prostě jaká tady máme takovýhle kytičky a všechno možný, jako vypadá to fakt nádherně, zvlášť ještě s těma shaderama, jak to se to krásně i odráží, to je prostě krása. Ale co se stane, když půjdeme třeba právě do lesa? Mě by to celkem zajímalo, nebo kámo do vody. Kámo, čuš na to jsou ty korály prostě. Počkej, já můžu já to skládat s něčím? Nebo počkej, co to je? Nebo to, ne, to není, kámo, to nejsou korály. To je prostě ta řasa, že jo? To je kelp prostě, to je hustý. Tak to je pas skvělé, kámo, to se mi tak líbí. Je fakt ještě strašná škoda, že nejsou předělaný právě i ty mobové, protože to by byla ještě větší luxusní věc, protože si představte, že vám tady prostě třeba bude pobíhat má Lego kuň, to je prostě super. A já jsem právě viděl dokonce právě i nějaký screenshot právě Minecraftového prasete předělaného do Lego verze a to je právě taky nádherně. Teď koukám, že jsou ještě nějaký kitky, nejsou předělaný, že jsou ještě normálně v klasický Minecraftové formě, takže tohoto týpek teda ještě taky nepředělal. Což teda jako vůbec jako reálně nevadí, no, jako co se dá dělat, ale jsem taky osobně docela dost zvědavý, jestli se mu třeba někdy podaří předělat právě i vodu. Kam jestli ten týpek prostě dokáže předělat i Minecraftovou vodu do Lego verze vody, no to bude něco opravdu totálně neskutečného. Počkej, co je tohle? Počkej, to je sugarcane? Ježiši Kriste, kámo, jak to je udělaný, to je top! Prostě takovýhle dvě tyčky. Co jiného samozřejmě bychom chtěli, že jo, ale jako to je mega, tyjo, to se mi tak líbí. Takže já prostě, když vezmu ten sugarcane a prostě ho takhle naházím kolem to, tak to prostě vypadá potom jako nějaký plot, prostě sice přes to můžete chodit, ale vlastně přes to vůbec nic jako nevidíte, když to třeba dám třeba takhle, ale čuč, tak vlastně přes to vůbec nevidíš a může už udělat to, že prostě soused prostě tam nebude. Počkej, tamhle vidím nějaký vajny, počkej, pojďme se na to mrknout, já třeba takhle hezky půjdu do vody, koukám, že teda ani rybičky nejsou předělaný, ale to mi teda taky nějaké strany nevadí, protože mobové, že jo, klasika. A koukám, že teda udělal takovouhle krásnou texturu těch krásných lián, co jsem tak koukal, dokonce má i nějaký speciální ještě mod na to, abyste měli ještě 3Dčkový právě liány, ale ty dává premium za poplatek, takže jsem říkal, hej, na to zatím asi kašlem, to bychom když tak udělali někdy příště. A teda nechci říkat, ale to je tak nádherný západ slunce, to je fakt luxusní. Dáme si samozřejmě den, protože já nechci toto všechno tady proskoumávat prostě přes noc,
protože mě to přijde jako náprd, že já bych tady prostě za chvíličku chcípnul. Takže to radši dělat nebudem. Kámo, můžeš mi sakra říct, co je sakra tohle? Ten neskutečný, jak tady máš ty bloky. To na 100% věřím tomu, že tohle to, jasně, to je Lilipet. No jasně, to je prostě klasický lopuch, na kterém vy můžete stát, no tak to je mega. A vy prostě ani nevíš, jako co to je sakra, prostě jenom vidíš kostičku lega. Samozřejmě bychom mohli vyzkoušet i vykopat nějaký věci, nějaký jako bloky, protože to jsem teda taky teďko ještě neskoušel právě na videjko. A já jsem zkoušel nějaký, jako není tam nějaká extra 3D textura toho, že byste vykopávali fakt nějaký Lego blok, prostě klasický kopete a udělá to akorát klasický zvuk v pozadí. Prostě jako kdybyste vyťukli. Jo, prostě jak kdybyste vyťukli prostě nějaký Lego kostičku. Hele, prostě to je top. Je top, mě se to tak strašně líbí, kámo, to vypadá tak luxusně. Možná to i vidím na to, že si dáme game mode, abychom to teda tady trošičku nějak víc jako projeli, abychom se když tak projeli třeba i víc biomů a abychom to tady prostě nějak jako prohlídli, třeba například tady. Tady máme biom jenom úplně kompletně s jenom s ledem, že jo, nebo s ledem, s nějakým sněhem, takže prostě hodíme si tady prostě survival, zkusíme si tady prostě jako hezky zaskákat, anebo třeba, ne, nemáme nějaký ty prostě stopy ve sněhu, to by bylo taky mega cool, ale bohužel to asi jako nemůžeme ani očekávat, přece jenom kámo, je to sníh a je to prostě Lego, takže na Lego nemůžeš očekávat, že tam bude nějaká prostě díra ve sněhu. Takže prostě máte takhle zkusíme vykopat, co z toho budu mít? No nemám z toho nic, protože já nemám vlastně lopatu, dement. Víš, co asi prostě hodně normálně creative a prostě si vyházíme i nějaký itemy, abychom třeba mohli třeba se kouknout, jak to třeba i vypadá. Ať už to na to tady vidíte prostě různý orečka a podobně, kam to vypadá. Tady třeba tohoto třeba není vůbec jako předělaný, ale tam byly prostě orečka, to vypadá skvěle. Prostě je fakt vidět, že ještě nějaký jako věci prostě nejsou udělaný, ale třeba tady, kámo, co to je, kámo, to je redstone? To chci, kámo, vidět, jak, kámo, tady funguje v tomhle tom redstone. Počkej, hele, já si tady takhle hezky takhle se jí čupnu, ukáž. Kámo, ne, čuč na to, tak takhle vypadá redstone, to si děláš legraci, ne? Počkej, já tady hodím normál lightning rod, ne? Hodíme tady redstone torčku, jo, hele, ukáž. Tak to je redstone torčka, ježíš, no tak to je mega cool, ježíši Kriste, kámo, to se mi tak strašně líbí, počkej, hodím tady repeater, jo, repeater teda vypadá úplně stejně, to je celkem škoda, ale, co pak to tady máme, lidi, TNTčko, ježíš, to je mega cool, to se taky vyfotím, čuš, já to prostě TNTčko, když ho zapálíme, ukáž, ty ještě, jak to bouchne, ukáž to, ukáž. Zažili jste to? To jako kdyby prostě tady úplně kompletně se rozpadlo Lego. To je mega cool. Dobré, tak pojďme se teda mrknout teda někam dál, že bychom třeba tady koukli, když tak do nějakého dalšího biomu, kdybychom tady třeba našli třeba jungle nebo něco takového, to by si myslím, že by bylo taky velmi dobré. Maximálně teďko jsem tady teda našel lávu, ale čuž teda to láva je předělaná, ta má předělanou texturu, tak to je škoda, že teda voda není předělaná, voda normálně udělaná právě podle shaderů, to je celkem fakt škoda, ale čuž teda tu lávu, to je topovka. Když vezmu prostě normální kýbl, můžu si podívat třeba jak to vypadá, když třeba vezmu kýbl a pak to někam rozhodím. Hele, vezmeme teda lávu a já ji třeba vrhnu sem, jo. Ukáž, jak to bude vypadat, když tady hodíme takhle lávu, jak se to takhle krásně rozjede, jasně. No jako má to takový prostě jako hranatý tvary, ale vypadá to úplně jako klasická láva, no, jako nemá to nějaký extra jako textury, no, což je celkem škoda. Ale, co pak to tady máme, lidi? Našel jsem ledový biom, skvělý, ale teda tady koukám, že ledový biom teda taky ještě není jako předělaný. Jako žádný led není udělaný do té Lego podoby, což je celkem taky škoda. Vidíte sami, že to nemá taky ty bločky nahoře, což je fakt škoda, jako teda celkem čumím. A co je sakra tohle? Vidíte to sami. Toto vypadá, jak kdyby to bylo ty kráso, má iron, to je gravel. A co je tohleto? To je taky gravel. OK, tak, no, tak to je paráda, no, tak to vypadá velmi cool. Hele, já bych to viděl možná na to, že bychom teda zašli právě asi do nějaký kejvky a zkusíme právě třeba vykopat právě nějaký bloky nebo něco, protože já jsem strašně zvědavý, jak to právě vypadá právě třeba v nějaký jeskyni nebo takhle. Lidi, ještě mi tak napadlo, pokud byste lidi měli zájem o to, abych se třeba šel podívat i do Nedru nebo do Endu a chtěli byste, abych natočil z toho taky videjko, jak to právě vypadá v Nedru a v Endu a kámo, jaká vesnice. Takže pokud byste o tom fakt měli zájem, abych zašel i do těch dvou dalších biomů, tak mi to napište do komentářů nebo hoďte ten like, ať to fakt vidím, že o to pořádný zájem máte. Nicméně, pojďme se mrknout tady schválně teda na tyhle ty villagery, jak tady krásně žijou v Lego světě. Hele, tady koukám třeba jako sazenice a takhle, tak to teda není taky udělaný právě, tak je to celkem taky škoda. Ale můžeš mi sakra říct, co je sakra tohle? Tohle vypadá jak normálně nějaký plot, že jo? Spruce fence? Ježíš Mara, tak tohle to dělali jako plot, jo? Ježíš, tak to je topovka, jak je to ve prostřed. No tak to vypadá skvěle, ty kráso, tak to jsem nečekal, že jsou udělaný takhle ploty, kámo. Nebo takhle máš tady tu střechu, to je fakt dělaný jak Lego úplně, ještě tady takhle konce vidíte ten konec toho Lega, jak se to zacvakává do toho. A hlavně nejlepší je ta torčka, prostě jak je úplně totálně 3D, no vanej, takhle 3D, ale když to má položit,
zboží, to vypadá prostě 3D, že jo. To je mega. Počkej, polož to, kámo, dělejte, polož to takhle. Čuž na to, prostě točka. Schválně, pojďme se mrknout, teda půjdeme takhle hezky teda do nějaký takhle kejvky. Tady máme creepera. Creeper je už předělaný. Kámo, takže jsem nečekal, že tady máme Lego creepera. To já jsem si myslel, že Lego creeper tady ještě není. Vlastně, že jako žádný mobové tady, kámo, nejsou. Ale Lego creeper už je udělaný, tak to je top. To já musím říct, že teda ta kejvka vypadá velmi dobře. Co je sakra tohoto? To je kopr orečko. OK, dobře, pojďme teda dál. Já chci právě zkusit se kouknout na nějaký další jako věci. Toto je evidentně koul, jasně. A třeba někde iron uvidíme nebo diamanty, protože to by mě celkem jako zajímalo, teda jako jak to třeba jako vypadá. Ale to vypadá jako iron, ne, to je gravel zase, jo. Tak co to? To je taky gravel? Tohoto iron orečko. Hele, iron vypadá teda nějak takhle. Jasně. Docela jako zajímavý. Stále ale hledám diamanty, protože diamanty by mě fakt jako zajímaly, ale spíš to vidím asi na to, že než abych je tady tyhle ty diamanty teda jako nějak hledal, takže si je spíš asi nejspíš givnu, protože to bych to tady hledal asi půl roku. Ale redstone, kámo, redstone, nice. Mně se hrozně ještě líbí, jak tady má vlastně ty shadery na to, jak jsou vlastně k tomu právě udělaný, tak jak vlastně vidíte ještě právě ty odrazy toho světla od toho, ale lapis, nice. Prostě je to fakt jako cool, jak to je takhle prostě udělaný. Co je sakra tohoto? Tough? To ani třeba nevím, co je sakra za blok, to jsem ani, to ani neznám snad, jo. Hele, tady máte taky ty nový korály, nebo korály, víte, co mám na mysli. To vypadá taky docela dobře. Tady máme teda další lapis. A jinak teda už jako asi nic moc tady teda extra nebude, no. Takže já si půjdu teda nahoru, zkusíme se teda ještě tak kouknout po nějakých těch dalších těch diamantech, že bychom si je teda givli. A zkusíme se ještě podívat, protože já mám taky blbej dojem, jestli tady náhodou už ten to Lego prase teda taky nebude, protože mám taky prostě dojem, že už tady to Lego prase bude. Ale schválně, já si spavnu prase, ukáž. Jo, kámo, Lego prase už tady je, kámo, tak to je topovka. Ježíš Maria, no tak to je skvělý, já jsem nečekal, že to Lego prase bude, no tak to je mega, mega, to je skvělý, boha. No a v podstatě lidi takhle vypadá diamant, jo, což to je to prostě, že máte diamant udělaný takhle i ze spoda, i ze zhora, prostě, jakože vidíte prostě, že to je přesně jako diamant. To vypadá taky celkem cool, jako musím říct, že to vypadá pěkně. Jako musím říct, že teda jako týpek si s tím fakt jako vyhrál, teda jako s tím resource packem, vypadá to fakt jako nádherně, ten Lego svět v podstatě. A to jsme ani neprošli jako ani polovinu bloku, jako fakt jsme toho tady moc neprošli. Takže samozřejmě lidi, pokud byste chtěli fakt jako pokračování, kdybychom se teda šli podat do Netheru a do Endu, jestli náhodou tam prostě není nějaká taky změna, tak prostě mi napište do komentářů, jestli o to fakt máte zájem. A zároveň bychom se třeba podívali i na nějaký další bloky, třeba že bychom si nějaký bloky naspavnovali, abychom třeba fakt viděli kompletní jako sortu, co tady všechny ty bloky jako jsou a jak vlastně vypadají ve srovnání prostě s reálným normálním Minecraftem prostě. Vypadá to fakt jako nádherně, teď koukám, že dokonce tady už něco hoří, ty kráso. Máte, ježišmarja, ty udělání takhle, co je sakra tohleto? Jsou trapdory, tak to jsem nečekal. A co tak ještě vím, tak dokonce i nějaký jako je speciálně udělaný jakože krafták, tak pojďme si ho tady teďko spavnout, abyste jenom v rychlosti viděli. Čuž to, to takhle vypadá lidi krafták, že má z obou stran takovýhle tyhle ty ručičky. To je mega, prostě jak kdyby to bylo prostě zecvakaný ze třech bloků. Mě tak napadlo, jak vypadá furdenská, počkej, to chci ještě jaký vidět. Furdenská, OK, to vypadá jako prostě klasická kostka, jenom nic víc, jo. Ale vypadá to prostě nádherně, mně se to strašně líbí, takže fakt napište do komentářů, jestli o to máte zájem o nějaký to pokračování. A ještě na závěr mi lidi napadla jedna věc, že tady hodím, zkusím tady udělat snow golema, co se schválně stane. Jsem zapomněl, že tam se musí dát vlastně tady ta pumpkina. No tak nic, není udělaný jako prostě z Lego. To je celkem škoda. Mi úplně napadlo, že by to třeba taky mohlo fungovat. No, nevadí, hele lidi, když tak uvidíme se, když tak někdy příště u dalšího pokračování, pokud teda o to fakt máte zájem. A jo, já se na to strašně těším, jak to bude vypadat, jo, protože to vypadá fakt úplně totálně nádherně. Ty, jak jsem já v tom odlesku? Hej, to je mega hustý, vidíte to vlevo? Nic, já už to nebudu zdržovat. Uvidíme se lidi příště, když tak u pokračování nebo u něčeho jiného. Zatím, čus.